budoucnost svých ratolestí. Budeš mít svatbu jak turecká císařovna. Jakou svatbu? Snad svatby. Udělá hlava rodiny vše. A kde vemu ženicha? Dívky však jeho nadšení. No, táta chce udělat tohle, táta chce udělat tamhle to. Vůbec nezdílí. Na šaškárny zase nejsme zavedeni. Tak je můžem zavíst, ne? Neposlušný děti a udívenou ženskou, to je to poslední, co tady potřebuju. Půl domu bez ženicha. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.